co to tady máme? Já myslel, že jsme výběr. Lidi, tohle je Bagman. Hangman. No a co? Co tohle má být za misi? Jsme tady jen ti nejlepší. Kdo nás k čertu má co učit? Kapitán Pete Maverick Mitchell. Budu k vám upřímný. Nebyl jste moje první volba. Jste tu na žádost admirála Kazanského, známého jako Iceman. Myslí si, že stále máte letectvo co nabídnout? Já opravdu nevím, co. Při vší úctě, pane, nejsem učitel. Moc ode mě nečekejte. Co to sakra? Dobré ráno, piloti. Mluví k vám váš kapitán. A je to tady. Letíme za 3, 2, 1. Už brzy. Jdeme do bitvy. Něco takového žádnej z vás neviděl. Ani on ne. Musíte se řídit instinkty. Věřte mi. Můj táta vám věřil. Stejnou chybu neudělám. Někteří se zpět nevrátí. Jsou to tví piloti. Pokud se jim něco stane. Nikdy si to neodpustíš. Už není cesty zpět. Tak pojď! Tak co, bavíte se? Brzy v kinech.